vás všechny občany na férovém a transparentním výběru nové radnice pro občany Prahy 10. Máme tady dnes dva vzácné hosty. Prosím vás, tak já bych vám je ráda představila. Je tady pan starosta, inženýr Milan Richter. Prosím vás, je to pan místostarosta, inženýr Milan Richter. Ano, děkuji, já jsem Ivanko, se spletla. Promiň, Milane, promiň. A na férovost a transparentnost celého procesu dohlíží starosta, bakalář Bohumil Zoufalý. A komisi předsedá moje maličkost. Já jsem teda taky magistra. Jmenuji se Ivana Cabrnochová a jsem předsedkyní této transparentní e-komise. Tak. A v rámci transparentnosti a férovosti jsme vyslyšeli hlasy občanů Prahy 10, to znamená vás, a na návrh starosty inženýra Milana Richtera. Místo starosty inženýra Milana Richtera jsme přizvali do naší rozhodovací komise jednoho z vás, z obyčejných lidí. Půl roku jsme tady jednali. Prosím vás, nezdržujte nás, podepište nám to, vybíráme tento tady projekt. Tady tři varianty, které jsou naprosto netransparentní, které jsou předražené, které na komisi nebyly řádně projednané, tudíž já nevím, co bych měl tady podepisovat. A tak to podepište, že to jedno. Nebude. Participace na vlastně pořádně neproběhla, o třetí variantě nevíme vůbec nic, já vám nic podepisovat nebudu. Já bych vám chtěl jménem radnice Prahy 10 poděkovat. Nemusíte mi děkovat, všechny jednali. Jak který jste strávil na komisi. Chtěl bych vám popřát. Přátelé, my máme variantu realizace, která nebude stát ani miliardu 230 milionů. Nebude stát ani miliardu 100 milionů. Dámy a pánové, ona nebude stát ani miliardu. Tomu nevěřím, Milan. Ano, ano. Ivanko, je to těžko uvěřitelné, ano. Ale ona nebude stát ani 900 milionů, přátelé. To koukáte. A ona nebude stát ani 800 milionů. Protože varianta, s kterou my přicházíme, bude stát pouhých... Kolik to bude stát, normálně? Za kolik se to poslání? Chci vidět, za kolik to bude stát, kurva. 400 pary? Ano. Takže naše varianta, přátelé, je za pouhých 777 milionů korun. No a teď už bývá jenom jedno jediné. Proto jste tu, abyste věděli, že vám dáváme tu možnost s námi fair a transparentně jednat i o těchto věcech. Potřebujeme jednoho z vás, který svým podpisem stvrdí tento, jak sami uznáte, nejlevnější návrh. No vidíte to, zvaný pár. Počásek. Můžete mu zatleskat? A já mě do toho musí, že jo, tak. Slyšíme, moc už. Můžete mi říkat místo starostu. Ano, tady to máme, tak prosím vás. Je to jednoduché, takže tady prosím. Tak to je nutné, ano. Tak tady dole, tak. Hlejte, ale, panáčka a tak. Ale tadyhle trošičku, to je trošičku předražený, já bych to trošičku taky... Ne, prosím vás, prosím vás, malinko. Takhle, co? Příšky. Bohuši. Zvířka, výborně. Děkujeme hercům, že v kostýmech vydrželi celou dobu. Děkujeme organizátorům, což je
občanské sdružení Společně pro desítku, které se stará o dohled nad místní radnicí a taky o kvalitnější život na Praze 10 a děkujeme Pražskému fóru, které se stará o pražské happeningy a o pražský magistrát. Tak dobrý den, já vás tady vítám, milí sousedé z Prahy 10. Takže my jsme tímto satirickým happeningem, touto fraškou, chtěli ukázat, jak dosud probíhalo rozhodování o sídle radnice Prahy 10. A chtěli jsme upozornit, a chci vám tady říct tři důležité věci. Z toho celého plyne, že ty podklady, na základě kterých mají rozhodovat dva vylosovaní občané, jsou ty podklady netransparentní a dokonce i z dnešních informací vyplývá z největší pravděpodobností až o 130% předražené. Komise zasedá za hodinu, v 5 hodin, tadyhle ve 4. patře. Já sama tam půjdu, kdo chce, pojďte se mnou a můžeme to předsedkyni komise sdělit. Druhá věc, kterou bychom chtěli, aby tady zaznělo, je, že současné politické rozložení sil na Praze 10 již dávno neodpovídá tomu, jak jsme v roce 2010 volili. A proto chceme našim politikům zde vzkázat, že si nepřejeme, aby o miliardové radnici již teď rozhodovali. A třetí věc, pokud vás to zajímá, přijďte 10. února v 1 hodinu na zastupitelstvo, sebou občanský průkaz a jako občan Prahy 10 můžete vystoupit. Myslím si, že když tam přijdem tady v tom složení, tak asi do 8 do večera nebudem dělat nic jiného.